v 95. to mi bylo 26 a to jsem fakt jako měl pocit, že ideální způsob existence je vypít úplně všechno, v čem je alkohol. Pardon, pardon, pardon. To, to bylo. Debilem se člověk nenarodí, <laughs> debilem se člověk stává a je fajn, když mu to dlouho nevydrží. Vzpomínka taková, jako, jako která je pevná, no. je, že, že, jsme, že jsme seděli já, Míra Chyška a Sváťa Němeček z Burmy dole mezi takovými těma obchodama, kde se prodávali takové ty malý pici a tak dál. To znamená, že byl velký, sál a dole v té pasáži. A seděli jsme tam a už bylo ráno, asi 9 nebo 10 a my jsme tam seděli pořád. A byli jsme vlastně už takový pěkně vyhaslí a měli jsme tam ještě nějaký víno nebo co a vyprávěli jsme si nějaký vtipy a byl to fakt jako docela zábavný dopoledne. Já myslím, že v takovýhle, já si teda to jako úplně tu genezi fakt nepamatuju, to bych, to bych musel být jako robot, ale uh, jako našinec, když už něco takového vymýšlí, tak vlastně uh, myslím, že s tím jako trošku počítá. To znamená, že ne, že když je to 23 let, tak si řekneš, ty vole, ještě dva roky počkáme a pak to je pecka ale spíš je to tak, že si řekneš, tak je to 25, tak se to hodí, tak, tak to pojďme jako zkusit, teď to dostane nějaký gezicht, ale myslím, že jsme se s tím, že jsme s tou 25 vlastně zas až tak strašně jako marketingově v podstatě nevychylovali, jo. že šlo spíš o to, že, že jsme si po pár nějakých čucech normálně řekli, pojďme si v lednu, v únoru zablbnout a, a zkusíme si, co to udělá a koho to ještě zajímá. A obě dvě ty věci byly v pořádku, to znamená, že to zajímalo dost lidí, Uh, což potěší hmm. a uh, hlavně, že my jsme si zahráli a propadli jsme bezvadně tomu sebeklamu sebe klamu krásnýmu, který vlastně na té hudbě miluju čím dál tím víc, že jsme si řekli, že hraje mnohem líp než tehdy. Takže vlastně, uh, že už to není tak zbrklý, což je tak důležitý parametr, který nemuzikant vlastně nikdy neocení, že je to, že to je prostě víc, víc pravda, není to, není to, uh, není to prostě běsný a ta koncentrace a ta to idiotské slovo, ta pokora, vlastně k tomu materiálu i k, i k, sobě navzájem, i k tomu všemu, že se to najednou tak jako v nás jako opodstatnilo, tak to nám udělalo radost, přestože jsme se prostě nesebrali, nesedli jsme do starobilého autobusu a nejeli jsme prostě zase na 14 dní spolu na nějaký super vejlet, kde bychom si povídali o lásce a jiných běsech. Tohle máme normálně za sebou. Ale bylo pěkný být spolu a zahrát si ty staré věci s tou jako vlastně sebeúctou k tomu, že jsme to mysleli vážně před těmi 25 lety a že jsme to mysleli dobře a že je skvělý, že jsme udělali něco, o co člověk, který se zajímá o český Big Beat, prostě musí zakopnout. My jsme si řekli, že to nebudeme hrotit, že vlastně je to fakt jako taková vzpomínka a návrat a říkám, jako jestli je sraz střídy po 12 letech, tak se prostě sejdeme v hospodě u jítovců tam do sebe nalejem pár nějakých panduláků a budeme vzpomínat, jestli prostě učitelka češtiny byla nebo nebyla krásná. Jako. Ale neznamená to, že spolu znova pojedeme na ližák. Na to fakt už nemá nikdo čas ani vlastně chuť a i z toho má člověk trošku jako obavu, aby se to náhodou nezvrhlo, že pak po, když se ten debačák trošku jako protáhne a prohloubí, tak aby se nerozevřela nějaká stará rána, na to fakt není. No, ne, takže vlastně jsme si s chlapci řekli, pojďme toho udělat spíše méně, spíše se na to soustřeďme a zkusme, co to vlastně dělá a z toho se se to odvine dál. To znamená, že se vlastně ukázalo, že nás to baví, že to prostě je fajn a že si můžeme tu a tam stačit na nějakým festiáku, že si můžeme tu a tam zablbnout v rámci žebříku nebo něco, něčeho takového a že jestli by jsme zase měli udělat něco jako šňůru který by jsme říkali šňůra, takže si to necháme prostě důkladně projít hlavou a rozhodně nemá smysl s tím otravovat každý rok, protože to je jako Fakt to byla vzpomínka. A my jsme chtěli i ty lidi, říkali jsme si, tak dobře, tak my jsme začali hrát v nějakých 23, 25, 25 tak nám bylo od 25 do 30, chodili na nás lidi, kterým jim mohlo být třeba od 16 do 25, tak těm lidem dneska se pře přehoupla 40, začínají jim pomalu odrůstat děti, anebo prostě jim začínají ty děti chodit do školy. A každý 40 prostě se mu to tak v hlavě stane, ať chce nebo nechce, tak začne trošku vzpomínat na mládí a začne Prostě sám sebe vidět v trošku jiném světle, tak jsme si řekli: pojďme to, co řešíme my v sobě, pojďme to prostě vyřešit jako dohromady s nějakými bytostmi. Ale nemá cenu se tím prostě jako otravovat a, a za pět let to může být zase super perfektní zážitek. No, vybrali jsme si vlastně ty věci, které máme nejradši my, plus ty dvě nebo tři, který mají nejradši lidi. Takže um, jako všechny kapely na všech e, úrovních na celém světě všech dob. Takže máme za sebou tři desky, z těch tří desek vememe e, z každé desky to, co nás fakt nejvíc bavilo, přičemž je fajn, jako když se kapela tohodle z tého typu, jako Alice, může vztahovat spíš ke své pozdní tvorbě, než spíš ke své rané tvorbě, to si myslím, že vlastně vždycky té kapele jako spíš udělá dobře, protože tam je nějaký vývoj a ne, že prostě první úspěch a pak už tu jenom prostě zahrajte, vole, Smoke on the Water. Hmm. Takže to. Takže tohle se nám povedlo. Bez ostišně jsme si prostě zahráli pecky takový ty vyhulený kraviny, který nás, který nás v jednom období bavili. Udělali jsme si sami pro sebe takovou jako retrospektivu. A říkám, není to... Není, mezi, mezi tím, jak to dělají všechny jiné kapely a jak jsme to udělali, není, není pražádný rozdíl. V létě tři, čtyři festiáky a většinou takový jako rokovějšího charakteru, myslím, že co vím jako bezpečně, tak budeme hrát na Benátský noci kde s, už loni jsem tam hrál s Jesus Christ Superstar s, s tou jako pódiovou verzí, takže se to tak jako hodí, že to je, že to je jako mí, místo, kam, vím, že tam hraje Striehon s kapelou a tak dále, že to má spíš takový jako by bí, švrc. Takže tam ale jinak, jinak, jinak ani nevím, ale nebude toho mnoho a nebudou to, ne, nebude to šňůra takového toho typu, jako vyrážíme na steč a, a tři koncerty za sebou a umíráme pro Big Beat.